její oči se strachem usmívají. A nikdo neřekne jí Merry Goodbye.
мескіне пате до хати. Якже бесе це не тіка, піш мислина медика, ніше з апарка праці, нападний зад. Не дане вже знать, як коли. Ahoj!
za výborný zvuk. Náhrobní kámen nehrajeme, slečno. Jak to? Já vím, no. To nebylo schválně. To je v piči, no. Ale hovno. Tak ty valík, to stojí 5000. Tak počkej, tak to není. Jak se to jmenuje? Píšo. Jako ruplo to, ale... No, nemůžu. Okej. Jako? Okej. Mám lída, ale jako vlastně vypadá to celý, no. Já se divím, já na to doma jedu, co? Ty vole, piči. To je rozduplá nebo nejedí? Já nevím, no, skočil jsem na to, no. A tak ale stojí to 5000, to je tak... No ale něco vypadlo. Něco jako vypadlo od tamtud, no, jako... Thank you.